Takže nazdar lidi, vítám vás u svého dalšího videa, opět The Thailand a jsem tu opět s Torinem, kterýho jste mohli slyšet už na začátku. Jsme všichni rádi. Je, jabko, pojď sem. Tak, počku to napapat. Jo, ovoce tady. Jsem černý, tak to všechno ukradnu. Super, jsi fakt godnej. Jsem se nahrál. Dobra. Třetí lékárnička. Doufám, že nepotkáme zase nějakého toho obrněnce. Hele, tady těch je v téhle mapě je docela dost. Hele, jako si to mám palca, jo, ty máš taky. Co? Spolehlivá palca, ale ty. Jo, to mám, no. Oh yeah. Já mám spolehlivá řemdích. Nemám zuření. Jau, já budu ale za chvilku mrtvý, protože jak si já nemám HP. To mě tady vykosil, viď? Bacha. Tak. Ježišmarja. Padni. Ty jsou docela už těžký ty zombíce. Co no? Ty jsou mačetů na šok. Jau, to mě to švihlo. Ježíš, energie dělá. Tak, mrtvej. Já se vrátím a vezmu si ještě tady bylo někde žrádlo, jo. Nebo ne, kašlu na to. Já jsem se bral mašo. To koukej na to, ne, tady. Tak vypadá požrala. Mě zajímalo, kterým kanálem se pak vrátíme. S tímhle. Když budeme dělat ty questy v těch debilních tunelech, tak tady tím kanálem se myslím, že vrátíme zpátky. To si tak pamatuju. Ale jablíčka. Bojím se, co držou tady zombie a ježiš. A připrav se, tady by měl být někde blízko ten hajzlík. Co jsem obrněný? Ježišmarja. A super, už mě zabil. Aspoň budu mít full HP. Bacha za tebou. Takový agresor. Čiže za kdo, ale zasud kvá novou úroveň. Oh yeah. Sem by. Tady není. Ani se nezvede, jo? Prosím. Nemá to cenu. Takový uzemnění. Tak kde je ten obrněnec? Acha, Fantomas. A na obchod. Kuknem. Obchod nějak. Devastující nůž, 3400, no děláš si prdele, to nic nebere. Jo, devastující nůž. Já mám 1500, kde jsem to nabral zas. Já mám 1100, můžu si dát poslední upgrade na můj spolehlivá řendík. Ale tady máš toleček, tady se ho můžeš vylepšit. Jo. Zase vylepším mačetku. Tak už mám na maximální tu baseballovou pálku hřeb. A i spolehlivá řendík. Takže já tady mám všechno. Spolehlivá palca. Akorát nebezpečná palca. To ani nebudu, takže mám. Tě už mám. A za chvilku tam budem. A tady nějaký quest? Nějaký quest? No, to někdo umírá. Tady se z dole. Ježišmarja, těch tam je. Pojď ty vole, kde jsi? Tady. Nebo ne tady. You can count on it. God bless you, mate. If they're still alive. Kolik zombáků tam? Neboj, je lepší tady. A tam vzadu jich ještě víc, jo. No, tady už je nesekám na jednu ránu hlavy, no. Už umří. Nějaký výdržný. Ano. Bacha, tam bude. Ty vole, nemám energii. Ty
počkej, ohnívají se tady daleko, ne? Když nechce zajednout, tak budu mít zase výdrž. Ježíš, tady je ten bokací. Ej. Je skoro mrtvej, a já skoro ne, ale... Já mám výhodu, že se mi občas ta zbraň i vrátí, jakož. Hmm. Ale jenom občas. Hm, jenom občas. Ej, aj. No snad ne, to snad. Shit. To je ten bláku. Dobře. Tohle s těmou smrtí. A je, smrťu čáši. Už mi přijde, že smrdí. Ano, pak to je nějaký výsledný. Cože to je? Lísin, že má něco přes oči. Jau. Jau. Vidím zeleně. Jak vyletěla. Chvilku novej level. Super. Tak bude pořád tak pršet. A je to možný. A nová úroveň. Chvilku počkej, já se podívám. No, na poslední, ještě dají do vsteku už. Tak. A budu ještě asi vylepšovat vstek nebo zřivost, nebo jak to říká. Jo, pohodil. Tak ty to po nás byl jázat, jo. To je aim. Ty vole, hajzl jeden. A teď to mám. Ježiš. To je, to mače to jako bere dost tím šokem. Hm, koukal jsem. Ještě když to bere, pak jakoby ještě. Drž se dál. Drž se dál. Ježišmarja, na ní vyhážu všechny své zbraně, ne? Musím se užívat házení zbraní. Jsi na to přeborník vlastně, že jo? Jakoby ta postava. Ale, dvakrát se mi to vrátil. O, jak je to v ní zabodnutý. To si vím, že tady nebyl ještě žádný obrněnec. No. Máš všichni ty bundy, tyjo. To. Jo, my tady v krátkej. Trošku zácpa. No. Ježiš, to je už tady, jo. No to snad ne, myslím, že to bude až díl. Co? Bacha. Tak budou pistolkáři. Lidi s bouchačkama. Hmm. Mám po něm něco hodit. Ne, se asi vychutná. Takže na takovou dálku. Jo, ale. Oh! Na takovou dálku. Skoro jsem to. Jau, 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 jau. Bore, on střílí přes dveře. Strašušenka. Líný pistole, konečně má pistol. Pif, pif, jdeš se pif pavkovat. Paťam, kde seš? Ale máme tady auto. Tefa, pic. Otevřeme a zabijeme. Ale, čum na ně. Ty vole. A tak vezmu líný pistola. Pif pavky, ty. A mám dokonce do toho jiná. Ale já jsem jim bral úplný hovno s tím zuřkem, ty. Ty jo, bacha. Ale střílení není moje žádná silná stránka, takže se nedivte, že trefím úplně mimo. Wow. To bucho. Basta! Vůdca, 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 vůdca. Oh, tě rozčílí. Headshot, motherfucker. Chabí pistole. Pozbíráme pistolky všechny, co můžeme. Náboje se sbírají automaticky? Náboje se sbírají automaticky, no. Líný pistole. Zlomyslná pistole. To jsou jména.
A je, ještě nahoře jsou. Chuligán. Fakt? Tam se jakoby jmenuje chuligán. Aha, to ale deodorant to. To mu hodil. Takový plagát. Co dál? Počkej, tady ještě někde. A, ah, ještě tady víc. Takový I'm na blízko. Proč jsme to obíhali, když to tam šlo taky, no. Máš to, parchante. Hřebíky. Jau. Pomáct. Drona přebíjel, ježišmarja. Takových pistolí. Ježiš. Já to ani nezbíjel. Já jich mám asi 5. Třeba se něčeho napít. Zlomyslný pistol. Čekat, já si vezmu tu zlomyslnou pistol. Pravit. Vylepšit. Zlomyslný pistola. Koukni se trhá. Vylepším jednou pistolku, no. Co vylepším línou pistolku. Navíc už nemám. To je docela blbý, no. Líný pistolku. Já jsem si vylepšil zlomysl. Ten je čistý. Zebrano deodorant, dobrý, můžu se tady navonět, abych nesmrděl. Co, pak by po tobě nešli zombíci. Zombíku musíš vonět. Antonio Margrete. Margrete. It looks like we have some open fire hydrants. Yeah, fire on you. Přísadná bomba. Super. If we want to... Sure. Let me tell you where they are approximately. Se napiju, ty se zatím koupím, co jsem napoužal na tu bombu. A jo, ne? Hráč je zaneprázdněn. Dobré vědět. Super, tak můžeme asi jít. Aspoň, že už jsou ty máme... pistole efektivní na zombáky? No. Nebo je lepší pistole normálně? To nevím, že tady bylo auto vždycky. LOL. Šijet takový zombíku. Mhm. Jo, vole. Náš známý. Jsem bůh. Ale chuligan. Chuča. Ale. Smradu pánová Weberta. Cože? Co? Co se říká? Smradu pánová Weberta. Neviděl pár minut? Ne. Jo, na to se podívejte, sranda. Viděl jsi pán prstenu? Jo.
se to taky poslal. No, klapsa. To je Harlem Shake. Chálebla. Až mám zuško. Jsem si v podstatě celou dobu vepšel zuřením na to, abych ho měl co nejrychleji, když to tak řeknu. Že když někomu rozprstu hlavu, třeba takhle, tak mi to dá zuško. Takový, no. No, se to docela hodí. Co ten stack asi už vylepším na maximum a pak půjdu si přežít. Počkej, ty nemáš ještě zhořivost na maximum? Jakoby všechno vylepšení u toho? Do toho si všechno nedávám. Já mám jakoby všechno, jako uprostřed to mám všechno. Já skoro taky. Akorát pak mi ještě 4 mám jakoby vylepšení, abych mohl na to. Něco dál. Ježiši. Ne. Ježiš, bacha, ze strany. Ej, ne. Pojď. Ježišmarja. Já mu jmenu za jedna. Jedna. Cože? Co to je? Jako to zuření, sakra. Já zkusím pistole. Nemůžeš ho zabavit nějak? Kurva, jsem se lek. Ok, tak pistol prej vůbec. Někdy se ho povede trefit tím. By se mi povedlo ho zašokovat, tak by to bylo dobrý. Já mám strašně málo životů, ty vole. Ještě tady pořád běhají další zombíce. O to mi povídej. Ne, tak už můžu. Za chvilku taky mrtvej. Na něj tak ho ignorujem, to nedám nás. Dáme. Nebo zabijem. Jo. Tak já zapnu. Ale perlajc, aha, ty už ho zapnu. Lol. Jak vodlít. Ty šajzek. Lol, jak ho odpálkoval. No tak to už je moc. Tyhle, ty mu bereš za 879, já mu beru za 1. No, super. Užitečný. Ty si své zuřko šetři na tady ty velký parkanty, já si budu šetřit na ty, co budou v těch tunelech. Ano, moje zuřko je nejvíc efektivní. To jsi nějaký svůj naděvšek, ne? No, mám dělat, co to je, taký energy drinky. Yeah. Tak pojď, já ti. Ježíš Maria. Fuck. Jsem tak chtěl. Ježíš, ne, tady je ten. Help me, potřebuji si sebrat svoji zbraň. Kdybych měl proto umřít. Ah! Boom. Ať zle. Mám 2,5 čárky životu. Taky. Super. Jo. Chcípni sakra, ty máš toho v sobě tolik. Koukal jsem. Ti rozprskl hlavu, ty šo. Fuj. Počkej, toj. Hold still, I'll patch you up. Uzdravil vás Jaroslav Zbraněk. Chceš alkohol? Ne. Já si to léčení alkoholem asi nebudu dávat. Nechceš být jenom nasráč. Počkej, já po něm pak zkusím hodit molotov, až zase potkáme. Máš molotov, jo? Já mám tam molotov. Fuj, ty vás musíš. Jsem dal alkohol tomu, jak bylo jakoby na té benzínce. Počkat. Ne, to není benzínka. Počkej, co to je tady? Fuj. Tam je zase hoří zombíci.
Vylepšil zlomyslná pistola? Ne, zlomyslný pistola. Nějak si vylepšení líný pistole stojí 1449. Mně říká se tak, jo. To je ten smraďoch. Ne, tady ten pukavec. Ježiš. Že tady někde zahozená moje zbraň. Tady. Bylo to škulete. Běžím. Šmejdi. Olo. Zase smraďoši. Co tam dole jich je kurňa. Hej, tam je zase chuligán nebo nějaký. Chulča. Jo, chuligán. Tak zařve chulča. Já nemám ještě zbraň. Tak kdyby se mi povedlo trefit toho chuligána, tak ty ho pojď umlátíš. Baf. Baf. Bacha, kukavec jo, za náma. Kde? To tamhle. Boomerang, super, takže jsi mi to vrátil. Já vezmu pistola. Baf. Tyjo, tam je další. Jo. Jo, jo. Úroveň, jo. Tak to si vylepší, zase něco do vsteku asi, co? Nebo zvířit. Já mám, myslím, že level taky. Léčení bolestí, každé zabití během zuřivosti doplní zdraví. Bych možná mohl. Prvky bol, snižuje množství vzteku potřebné k aktivaci zuřivosti. No. Jo, hajzl, co bych po mně hodil nějakou věc. No, já si dám, abych obdržel takový menší množství zranění, když se. OK, jdem dál. Takový uličky, to tady by to někdo zapednil, to tak tady bylo takovýho. Oh shit. A jedl. No. Navrátil mi hezky moji zbraň. Pazar! Já myslím, že se zase nemůžu hýbat. Shit. Kdyby byl báku. Just ignore. Bandita z policejní stany. Ježišmarja. A já zkusím ten molotov, jo? Já jsem ti to chtěl říct, aby to zkusil. OK, já jsem nevěděl, že se to takhle háže. Aha. Chytej, pizdo. Jau. Jsi v něm ty, Einstein. Ale dává mu to pěkně. Aha, okay, tak už mu to prý nedává nic. Aha, máš jenom to. Ale dávalo mu to. Aha. Co mě kopeš? No on mě odkopne a zabije mě. Chudáku. Můžu tě nějak zvednout nebo něco? Aspoň máš teďka full. To je ono. Všechno zlý je k něčemu dobrý. Tady všichni spálili na ten molotov. Já se ukouknu, co je tam nahoře. Jsem podíval tě zatím tady budu krejt. Tady nahoře jsem ještě nikdy nebyl. What the fuck? Kom to bude? Hele, cihly. Můžu po tobě házet cihly. Bum. Jo, budeme jako v sám doma, taky pojď házet cihly.
Jo, 1400 zase, jo. Tady opravím z... Tohle... Ale další parchant tady je. Lol. Tohle zabiju já, ale... Tak kde pak máme... A já už zase. Problém je, že já nemám žádnej ten... Shit! Vcuk. Kde? Ježiš! Tak čo, ne, to se s ním pereš. Bože, dřív už plhám. Tu se s ním pereš. No, já jsem byl zlež. Kde? Tamhle. Chytej. Tak ne, no. Taky cuhlu. No, neklepej se. Já. Proč mu to nic nebere? Já jsem skočit. Jo, a teď pojď ke mně. Ty. Tupče. Ty špika, ten tupče. Ty neohrabanče. Ty negramote. Já mám moc náboj. Cože? Au. Bacha, jde po tobě už. Jo, mi to je úplně jasný. Shit. Já tady nejsem. Bezala. Vá, nekopej do mě, ty hajzle. Hedle, blbče. Sakra. Jau, co to je? Přesto mě nemůžeš kopnout, ty hajzle. Shit. Shit. No, ty debile. Tak, máš po ptákách. Fuj, no. Mám Zuzko. Ale jo, skoro se nemůžu. Zvidím si tady něco neléčit, jo. Alkohol. Tam musí něco být, když tam vede ten ten. Čekej na mě, já se jdu kouknout tady. Ne, tak alkohol mě neléčí, jsem na mo. Okay. Tebe ne, jenom mě. Když to mám v talentu. Super. Tady to děláš. Jak dlouho budu stít, ne? Za chvilku. A dobrý už. Tak pojď. To už konečně dodělám. Všechny ty obrněnce šlo. Sáhátko. Šet, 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 šet. No bro, ty buzor, nechytí, nechytí. Aaaa! Aaaa, jau, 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 klid. Jau, jau, to po tobě, tak máš pejt v klidu. Akrát. Ať zle. Když bude nějaký obrněnec, tak zapnu a... Zase zpátky? Jo, my jdeme zase zpátky ke kostelu. Ježíš, já zapnu zušku asi teď. No. Aha. Ale je tady chulča. Fuck. Svině. 3400 expo mi to dalo. Jsem Sambi. Super. Tak jo. Takže by se mi to... Čekaj, těch hydrantů ještě bude poplnit. Žádnej, teď už teda bude vzdat. Dneska. Skladiště, jo. Chlup. Jo, počkej. Jsem si nějakou babku. No tak. Díkám. Cool.
už. Water will help us survive these dark days and better serve our Lord and Savior. Your good deeds have no, lol, hrajete sami. Připojení ztraceno, děláš si prdel, že zrovna teď. No. To stejně asi už ukončíme. A díko. Masná návnada. Ty vole, dík. Jsem fakt nečekal, že mi dá masnou návnadu. Nejste připojení ke službě Steam. Aha. Cože co? Nejste připojení ke službě Steam, tak jak to, že tu hru hraju. Syna mojí mluví nějakým rádiu. A tady beru nějaký ještě ty expy. Tady bude zdal nějaký quest, co jsme dostali. A tohle ne. Poslední vůle. Tak zásob tady, jen to všechno sežere. Kolik peněz. O, nová úroveň. Co ty tam děláš? Co? You can count on it. Tak už to ukončíme. Tak se rozluč. Tak ahoj. Tak teda hodíme se do dalšího videa, já snad už to bude zase fungovat. Jakože teď už to fungovalo docela dlouho, aniž by to padalo. Teď jo. Zrovna těsně před koncem mi to musí spadnout, jo, tak co to je. Mě taky. Spadá nám to obou. Super. Tak teda hodíme se do dalšího videa a zatím zdar.